Tak, co pak nám pan milý pošťák přinesl? Účty, noviny, nabídky k pracím. To by pár lidí mohlo zajímat. Vážení, pošta! Hovno. Tak co, je tam i malá krabice ve tvaru brokovnice, čekám už tak týden. Zatím ne, jen účty, noviny a pracovní nabídky na přivídělky. No, tak mi jde aspoň katalog do lektora a poslední číslo časopisu Střela. Opravdu? Jsem netušil, že něco takového posílají. Jo, zavedl to nějaký cápek na úřadě, potom co si jeho syn stěžoval, že si to nemohl najít práci, no. A potom co zavedli, tak si ji zase nenašel. A jak o tom víš? Jako kyborg mám přístup prakticky ke všemu, co má digitální podobu. Dobře, můžu se podívat na ty nabídky práce? Pár korun by se mi hodilo. Víc než jen pár. Tady to je zajímavý. Hledáme 2 noční hlídače ve známé restauraci Freddyho pizzerie. 6hodinová směna, plat 30... Cože? 30 000? To musím říct Ojovi. Dále? Ajo! Jedo! Hele, našel jsem skvělou nabídku na práci a teď by se nám oběma hodila každá koruna. Koukej, 30 000 za měsíc a navíc je to v klidný čtvrti. Jo, fakt? Dělej. No. Volal jsi nám? Jo, prý byli nadšení, že se někdo ozval. Ty vole. Tak zajdem hned, ne? Jo, pojď, jdem. Asi tady, vole. No asi jo. Čau. Brian, máme zájem o pozice nočních hlídačů. Jo, jasně. Tak dobře. Jen si nemyslete, že práce nočního hlídače bude procházka růžovým sadem. Je to nebezpečná práce, plná zodpovědností. Nasazuje tu svůj život. Ale, kde máme pracoviště, prosím tě? Na konci chodby od hlavní místnosti s jevištěm je jedna kancelář, která by měla stačit vám oběma. Co jedině budete dělat je to, že sem ve 12 hodin naklušete a s hlídačem z předchozí změny si prohodíte místa. Pak to bude až do 6 hodin ráno. To je celý. Sledujte vše, co je na kamerách a nedělejte voloviny. Zdar. No, vidíš. A ty měl obavy. 6 hodin naprostého klidu a za dobrý prachy. Myslíš snad, že by se tady něco mohlo stát? No, já pořád nevím, no, ale uvidíme večer. Čau, vole. No nazdar, hej, já jsem zaspal, já myslel, že sem nepřijdu. No to nám to krásně začíná. No, to jo. Hodně štěstí. No. Co to? No tak snad se teda nic nestane, jak jsi říkal. Hele, neboj se, první den práci se nám rozhodně nic nestane. No, dobře. Začíná být zima v tom župánku, tak jdem radši dovnitř. Jo. Tak to. Tak co, našel jsi něco? Ani hovno. Jsem nepomyslel nad tím, jak se tu zabavíme. Já si raději vzal mobil. No, ty vole, a můj se zrovna vybil. Jsem měl hrát ty Pokémony po cestě. Ticho buď. Hele, nechci se jít podívat na ty roboty, které tu hlídáme, uděláme si aspoň kolečko, aby šéf neříkal, že jsme se flákali. Asi můžem, to zní jako fajn nápad. Tak jdem. Tak to jsou oni? No, jo. Ale jen pokud se napětu mají tady být 4, a pokud umím počítat, jsou tady jenom 2. Kde jsou, vole? Hele, klídek, toho červeného lišáka dali doopravdy, jelikož byl dlouho mimo provoz a to kuře se porouchalo, říkal mi to nedávno šéf po telefonu. Dobře, jen doufám, že tady budou stát celou noc. Nechtěl bych je vidět se tady hýbat někde po budově. Aby ti přinese z kuchyně dort, že jo? Prosím tě, na nás je připraví technici, takže je určitě vypnuli. Pojď do kanclu. Dobře, no. Ach jo. Hej, vole. No, vole, co je? Nedáme si další kolečko a ten TikTok už mě nebaví. No, jako jak chceš, můžeme se podívat na kamery, ale když se chceš zabavit, tak asi proč ne. Dobře, no.
Hele, To je... ten dort je tvůj? Kde bych ho asi vzal? No to nevím, ale čum na zem. Henda, teď jako nemám úplně náladu na vtipky. Co jsem neudělal já? No, to tě nevěřím. Halo? Neříkal jsi, že se nemají ani pohnout? No říkal, ale jak je to možný? Děj, zavři ty dveře! No tak... Mně to se mi na nich nelíbí. A už chápu, proč jsou tu železný dveře. To asi není proti zlodějům, ale proti ním. Myslíš, že kvůli tomu měli problém najít trvalé zaměstnance? No, až nám skončí směna, tak budou hledat další, jako. No a co budeme dělat, jako? No mě se neptej, tohle je případ pro techniky a ne pro nás. Hele, odešel. Koukni se do kamer, kde. No. No, teď je v jídelně. No, ale medvěd se ani nepohnul z toho pódia. No ale co teď uděláme? Hádám, že ti 12 lehce doběhnou, když se zkusíme rozběhnout ke dveřím a dlouho nemůžeme mít zavřený dveře. Pravda, restaurace má přes noc jen omezenou energii. Pokud žádná nezbyde, tak... Budeme v hajzlu. Tak se s nima vypořádáme? A ty se jako chceš brát za roboty? No tak do toho si vem páčidlo a taser. A proč nám vůbec nedali zbraň, jako? No, protože nejsme policajti, vole. Hele, pomalu otevřeme dveře a nalákáme je do kuchyně. A tam? No co tam, jako? Uděláme jim špagety? Ne, rozlijeme vodu a hodíme na zem zapojený toaster. No, to je druhá možnost. Tak jdeme na to? Jdem. Dobře, ty tady zkus najít tu vodu a já se zkusím podívat po nějakých zbraních. OK. Ale zbyly tu náhradní trubky po instalátory, na? Dík. Dobře. Dobře, už leju. Ticho, slyším jak jdou. Vole. Ono to vyšlo, nevěřím. OK, a pojď, běžíme. Strana! Obětuj se, když tak za mě! Jasné. A pak jsme tam objevili ten dot, já jsem se málem posral v tu chvíli a najednou tam byl ten robot. No tak jsme zdrhali s Jendou. Jo, jako měli jsme vědět, že na tom něco smrdilo. Aha, promiňte. No, teď hlavně už nechci vidět žádnou figurínu. To mi povídej, no, já jdu makat radši na hostingu, si je. Já jsem ale zrovna jednou objednal. Co zase kdo chce, ty vole? Ne, to je zase blbej sen, tady toto snad. Ty vole. Ne, ty už fakt ne. Jsem si myslel, že se vymlouváš, že nechceš jenom pracovat, no. Budu ti věřit, podělaný Skynet. Pro jistotu.